11 000 sportovců z celého světa proběhne v sobotu 8. září ulicemi podvečerní metropole. Na náměstí Republiky totiž odstartuje 23. ročník pražské běžecké Grand Prix. Ta večerní atmosféra Prahy stát před obecním domem, to je něco, co se hned tak nezažije, protože v Praze máme ty závody vždycky se startem ráno, tak tady máme tenhle ten podzimní závod večer, takže běžci už potom dobíhají za šera, za osvětlení a to si myslím, že stojí za to si vyzkoušet. Sportovní akce nabídne rovnou dva závody. Tím prvním bude 5-kilometrový běh pro ženy, který odstartuje v 18 hodin večer. Tady se na start postaví třeba česká vytrvalkyně a bronzová medailistka z mistrovství Evropy v Berlíně Eva Vrabcová-Nýveltová. Psychicky se strašně moc těším, protože ta atmosféra tady je vždycky nádherná, fanoušci utratí ženou, takže já si tyhle ty závody užívám a tohle byl můj první závod, když jsem začínala s běháním, takže je to srdcovka. Hlavním závodem pak bude běh na 10 kilometrů. Sportovci tak do ulic vyrazí v 19.30. Mezi nimi vůbec poprvé také tuzemská jednička v běhu na 10 000 metrů Jakub Zemaník. Tady ten závod má světový ohlas, co se týče těch výkonů, které se tady v minulosti běhaly. Takže pro mě to je taková další příležitost se tady ukázat a zaběhnout si slušný čas. Po celou dobu závodu, tedy od 17.30 do 21 hodin, bude obousměrně uzavřen levý břeh Vltavy v úseku Vltavská až Malostranská. Pro cestu podél Vltavy bude možné využít její pravý břeh, tedy ulice Na Františku, Dvořákovo nábřeží, Těšnovský tunel a nábřeží Ludvíka Svobody. Kompletní informace o dopravě naleznete na webových stránkách Ranček.